Jsme tady dneska na premiéře filmu o Janu Kollerovi. Jak jste si to užil, tu premiéru? Já musím říct upřímně, že když mě Honza pozval na tenhle ten film dokumentární, tak jsem se trošku bál, že jsem si říkal, o čem to asi bude, jakože jestli nebudu nudit a jestli vlastně vydržím celovečerní jako film o něm. A já jsem byl nadšený, mi se to strašně líbilo, protože je to opravdový, je to takový, jako je, jaký on je, jakýho já znám. A prostě ten příběh, jsou tam věci, které jsem ani nevěděl, protože on je opravdu skromný a on opravdu je legenda a já si myslím, že to je v pořádku, že takhle se točí filmy o lidech, kteří jsou takhle jako šikovní, kteří se sami vypracovali a jsou legendy. Pro mě to fakt hezký příběh, jak tam řekli, pohádkový příběh český Honzy. Takže říkáte, že jste vlastně neznal jako celou tu historii toho jeho příběhu? Ne, já musím říct, že vlastně Honzu jako jsem vždycky znal jako hvězdu, koukal jsem se na něj vždycky jako na den, protože samozřejmě fandím fotbalu. A... No a znáte se i osobně? Ano, a musím říct, že za poslední roky se známe osobně a mám tu čest, že s ním dokonce, on je můj soused, on má rád pivo jako já a má rád sport, to znamená, já se s ním potkávám, což je pro mě čest a radost takovýma sportovcema jako je on, hraju s ním hokej, až 3x týdně, on je můj soused, občas jedeme spolu, chodím s ním hrát tenis a občas dokonce s ním hraju, mám tu čest s ním zahrát za Segi tým fotbal, takže pro mě to jako radost, já mám rád sportovce a on je fakt skvělý kluk, takže skvělý, no, takže teď se s ním znám a vídám se s ním docela často, sedí v šatně kousek vedle mě na hokej a je to pro mě radost. To je úžasný, já jsem vůbec netušila, že jste takový nadšený sportovec, to jste měl vždycky takhle od mládí. Tak ano, ale o tom nikdy jindy, dneska jsme tady kvůli Honzovi Kollerovi, takže dneska se nebudeme bavit o tom, jaký já jsem nadšenec. Ano, já miluji sport a je mi strašně dobře mezi sportovcema, který jsou skromní a který jsou pro mě vlastně modly, jsou to pro mě hvězdy a je to pro mě radost. A hrál jste jako fotbal někdy, třeba jako kluk, nebo to úplně jako takhle pro vás není, že? Ne, tak hrál jsem vždycky jsem sportoval, hrál jsem fotbal, ale... Dělal jsem i judo, když jsem byl malý, ale pak jsem se zamiloval do hokeje, hrál jsem závodně hokej. Ještě na konzervatoře, ještě když mi bylo nějakých 19 let, tak jsem hrál. A pak jsem se k tomu zase vrátil zpátky, takže mě sport baví a vlastně mě to očišťuje úplně jako vlastně mojí duši, protože samozřejmě mám spoustu neřestí jako každý člověk, mám rád pivko, občas asi se o mě ví, že občas jsem i zakalil, mám rád vlastně i jako takový ten společenský život a ten sport mě zachraňuje celý život a já sportuju hodně, jak říkám třeba 3x, 4x týdně, jako si jdu zahrát hokej a fotbal a takže mám z toho radost. A to jste mě vlastně jako docela do toho sportu dobře našlápnuto, tak jak jste si nakonec rozhodl pro takovouhle hereckou kariéru? Tak ten sport vlastně zachraňoval celý život vlastně moje já, který vlastně bylo temperamentní a já jsem měl vždycky problémy udržet svoji pozornost jak ve škole, tak pak mě zachránilo to, že jsem se dostal na konzervatoř, takže jsem nemusel dělat kominíka nebo někde nějakého přidavače nebo automechanika. A ten sport mě taky zachraňoval, takže pak jsem se rozhodoval, když jsem byl na konzervatoře, jestli budu hrát dál hokej nebo jestli se budu věnovat herectví, ale pak už na to nebyl čas, protože jsme vlastně chodili, jsme měli dlouho školu, takže pak zvítězilo to herectví a já myslím, že jsem udělal dobře, protože sportovci to mají těžký po té kariéře, potom vlastně je těžký se s tím rozloučit, když to my můžeme jako umělci, jako herci, nebo zpěváci, nebo producenti dělat tu svoji práci dál, když to oni to mají samozřejmě těžší.